den, vítejte u dnešního přehledu zpráv s Alicí Kálen a Vladimírem Kozlovem u televize SGW. Máme pro vás reportáž o narozeninách, kterou natočila Cocky Turkey z Turkecka. Dobrý den, připravila jsem si pro vás reportáž o narozeninách u Kristýny s Evingou. Dobrý den. Dobrý den, jak se vám to tady líbí? Je to velmi pěkná oslava. Tady z Randy Kopec, fakt. Jsou tam nějaký slavný objekty. Tady je slavných osobností, to byste nevěřili. Přišla nás navštívit, dámy a pánové, Kůža Chromovská, Satanovsky, Alice Kálen. Co se vám tady nejvíc líbilo? No, bylo nejlepší, karty jsme hráli. to je žrádlo. Ale někteří z nás to nevydrželi a dopadli takto. A to je konec, přepínáme do studia. Jdem. Co vám říkáte? Další zpráva. Další zpráva dne. To ty rychlý špunty. Další zprávy. Kůža 1 natočila reportáž o letošní úrodě brambor. Kůža 1 a natočila jsem pro vás rozhovor o letošní úrodě z brambor s farmářem Johnem. Přivítejte ho tady. Zdravte. Tak co, roste to roste. Jen se podívej na tu bramburku hezkou. Krásná bramburka, podívejte se. A co, jaký jsou brambory? Vyrostly hodně. No podívej se. To máme pole až tamhle za Moravu. Jo. Oni jsou velmi úrodní. A víte proč? Protože tam dávám bobky. Tak to jo. To hnojivo větší a pak je to lepší. Jo. A kdy tak budete sklízet? Už to víte. No tak předběžně si myslím. Tak pondělí 4. srpna. A víte proč? Ne. Že máme úrodný den. Jo? Jak to víte? To je podle kalendáře farmářů. Každý farmář má takový kalendář. A tam je napsané, že 4. nebo 5. jsou nejlepší sklizně. To je dobře. Takže sklízíme. A co děláte pro to, aby se vám urodilo moc brambor, hodně moc brambor? No tak zalejváme. Jo. To je docela podstatný, asi, že jo? Zalejváme. A když to tak zalejeme, tak to tak rozhrábneme. Jo. Aby tam byl vzduch. Když tam není vzduch, tak je to špatné. Jo. Tak ještě, že tam je. A když Ano. je tam moc Čeho? Vzduch. vzduchu? To nikdy nebude moc vzduchu. Ne. On ten vzduch se z toho vymítí. Jo. Aha. Jo. Tak jo. Tak vám moc děkujem. A tak přijďte někdy. Jasně. Dobrý. Přijdem. Přepírám do studia. A to je konec dnešních zpráv. S Alicí Kálen A Vladimírem Kozlovem a následuje... počasí. Ahoj, jsem Rosnička Rosničková a uvádím počasí na televizi SGW. Dnes je vyhlášená Bio3 a je nedýchatelno. Dnes je zataženo s občasnými přeháňkami. Na některých územích České republiky jsou vytrvalé bouřky. Zítra se chystá, je vyhlášen poplašný systém, protože bude Bio 1, to bude úplně jako fakt super. Jako fakt jsem na jedné vlně s mladýma. No a přehánky ustanou a to bude asi všechno. Takže loučí se Rosnička Rosničková s Rosničkoma a čau.